Lidi, tady popijátrajím u takového menšího tutoriálu nebo návodu na hru Counter-Strike Source. A návod bude o tom, že vám ukážu pár secretů, čili tajných místností, a to na mod, zombie mod samozřejmě. Jelikož zombie mod má asi hodně tajných místností a tak. Takže se asi vrhneme přímo do toho. První místnost je asi tady, kolik mám ping? 3? První místo je tady dole. A hned si vykážeme jaká. Tak. Tahle, jo? Nikdo neví, jak se tam asi dostat, ale prakticky to je jednoduché. Stačí, skočíte semhle, myslím. Jo, asi tady. Prostě takhle jenom. Proskočíte tady, neděláte a jete se tam. Velice jednoduché. A další místnost je tady. Jenom jiná, ne tady, na druhé straně, jo. Tak. Asi tu. Je to prostě... jednoduché to najít, ale musíte vědět, kde jsou ty secrety. Je jich tady ještě spousta, myslím. Nebo je tamhle jeden, ta nevím, jak se dostat, ale... vím jenom tady těchhle, co tady jsou. A takže to je prostě tady, hnedka u toho. To je žebříku, jsem 5 metrů. Si jo. Takže stačí prostě on tudy a jste tady. A ještě jeden, myslím, tady je. Nevím, jestli je to secret, ale... pomůže taky. Tenhle kontejner... je v něm teleport a teleportuje vás zpátky do pekla. Tomu říkám peklo. Protože... tady je oheň. A je to prostě peklo. Jo, takže já se s vámi tím loučím a uvidíme se u další mapy. Takže zatím se mějte. Takže jo, jsem tu zpět. Opět je to mapa. Zase zombie mod, jak říkám. O tenhle bude dneska celý ten tutoriál prostě a... vrhneme se na první secret, pokud to secret jde. Čili tady, proskočíte hupsem. Hupsem? Se tam stačí pouze skočit do téhle díry. A ta díra vás vyveze nahoru. Tady do této místnosti. Je bude se dát automat a zablokovat se prostě a nemůžou na vás. Ukážu vám si další. Nevím, jestli jsem ten dobrý, ale pokusím se. Další je tady v té budově. Já tomu říkám akvárium, protože tam jsou rybičky. A rybičky jsou dobré. Tak. Zpočátku tu není jak kdyby žádný secret, jo? Prostě dobejte sem, až tady není. Ale jde o to, že... je. Tady je něco modrého. Spíramit, jak se tam dostat. Vůbec nevíte asi nic. A je v tom háček. Musíte odstřelit tohle nejdřív. A... pak začíná mášou Ečko, myslím jenom. Ečko mačkat, asi tam. Tak, hodně dobrý secret. A když proskočíte tímhle, tak se objevíte tady. A když jsou tady zombíci, tak nebudeme mít tušení, že tady jste, protože většina hráčů zná jenom tohle. Jako, že to je rozkuchané, prostě nezničené a jste v bezpečí. Zná to jenom menšina hráčů, takže je to velmi dobré. A to je tak myslím všechno. Co se týče mapy a secretu na té mapě. Takže já se tím loučím a uvidím se u další mapy. Vidíte zpátky u objevání a odhlavení secretů na zombie mapě Echpalis Final. Dostaneme se k prvnímu secretu, který se nachází asi tady. Jenom se dojdu a počítá to v tom, že když skočíte semhle, tady, dolů, a musíte skočit přesně, třeba nahoru nebo dolů. Dolů neskačte, doporučuji nahoru a dostanete se tamhle. A je to výhoda v tom, že když tady jsou hráči třeba a všichni míří sem a většinou o tom neví, tak je můžete v klidu všechny pozabíjet a je to... vlastně můžete jít pak i tam a tam, tamhle ještě jeden secret, taky se k němu dostaneme. Tak, skočíme semhle. Musíte přesně zabočit, jsme tady. Musíte zabočit tamhle do tam toho. Nemusíte mačkat, prostě jenom skočíte. A dostáváme se dalšímu secretu.
A to jsou tlačítka. Tady jedno tlačítko, myslím, že se mačka jo. Tady zmačkáte Ečko, odsune se lávka. A tam na druhé straně je ještě jedna, čekejte. Tady ještě jedno tlačítko, jo tady. Zmačkáte Ečko, tak se taky odsune a... Teď mám kožené secret ještě. Prostě jdete sem a spadnete semhle. Spadnete sem. Začíš tam o tému stát, musíte ale být na tom kraji. Nesmíte být prostě nikde jinde a jenom tam proběhnete, jenom tam skočíte a je to takový teleport. Rozcenete se sem a někomu rozhled a je to. Tak další secret je tady, myslím. Jo. Tady u těch dveří je... Myslím, že tlačítko, které zmáčknete a jste vevnitř. Nedoporučuji tady bránit, je to na hovno. A tady ještě, jo ještě mám byl tak dva secrety tady tuším. Dva, jo. Tady když skočíte semhle, tak se objevíte tady nahoře. Jsem říkal už, nebo říkal, to je jedno. Pojďte dolů, zmáčknete tohle a jste tady dole. Prakticky. Teď ukážeme ještě jeden. Ten až tady v podzemí, ve vodě, říkám tomu lázně, nevím proč, ale jsou to lázně. Trik je v tom, že prostě skočíte. Třeba tady stojíte, utíkáte pryč, všude zombáci. Vyskočíte semhle, musíte skočit semhle na tohle. Přesně do toho, jinak se vám to nepodaří. Tak. Jste tu a je to výborná uniková cesta, takže... Zatím se mějte a my se uvidíme u dalšího poslední mapy asi, takže zatím čau. Čau, jsem zpět, zatím z další mapy, myslím, že poslední určitě. A ukážeme se pár secretů, takže první secret. Kdybyste utíkali, tak by vám padlo, že já se mám teďka sem. A jak se dostat do téhle místnosti? Nerozbitné prostě, je to jednoduché. Půjdete sem, tady nahoru. Tady myslím, že zmáčknete Ečko, prs E a otevřou se dveře. A zavíráte tlačítkem libovolně. A když skočíte sem, tak se objevíte tady, nahoře na tomhle. Můžete pak skočit semhle, myslím, tam, a někoho tam pěkně rozkuchat nebo tak nějak zrektovat, nevím. A ještě chci dostat tamhle. Teď když mě mluvíte, nebo očkejte, tady ještě jeden secret dole. Tak, no to se, excelentně se mi to povedlo, paráda, fakt. Já si umřu brzo, no jasně. Ale mimo to si ukážeme ještě jeden. Ten je tady. Jasně. Tady se tady rozstřelit, jo, to je jasný. Ale, jelikož jste svině, a chcete, někdo tam je schovaný a chcete ho zabít, tak skočíte sem. Tady naskočíte prostě tady. Nevím, kde to je. Přesně, skočíte sem a... Nebude secret, ale blbost je v tom, že... Tohle... se dá zničit. Je to možná dobrá kempa, možná ne, ale... Nekempil bych tady. Potom je tady ještě jedna dole, v podzemí, bo tam jich víc, myslím, jo, tam jich hodně. A já to tímto... Tady prostě jednou, že rozstřílíte. A jak se dostat tamhle? To je prostě, tak je to prosté, jo, ale... Za chvíli jsem zpět, mám malo HP a ten seskok by asi nepřežil, takže zatím čau. Tak jsem tu zpět. Tohle jsme rozstřílili a ukážeme si další secret. Jenom se napiju moment. Tak. Jste první hráči, jdete sem. Ovšem, pokud to znáte, neznáte. A každý hráč by si řekl, co mám jako zmačkat nějaké tlačítko, jak to otevřít. Možná to najde. A chyba je tady v tom, že tady je tlačítko modré. Zmačkáte Ečko a znovu Ečko. Ečko říkám Ečko. A otevře se vám to. Dobrá kempa, dobrá kempení, samozřejmě s dobrýma hráčama se dobře pokryt. Ale jak to otevřete, tak už to myslím nezavřete. Jo. Pokud to je furt otevíratelné a bude to jenom na vás. Teď si ukážeme si double secret, dvojitej, ten je tady dole. Tady jo. Jdete sem, skočíte dolů, tamhle
Tamhle je komůrka. Doporučuji skákat s vysokým HP než 79, jinak jste mrtví. No a skočte tam. Prostě nalezete sem. Skočujte asi tady. V této budově a vyskočíte sem. Tak se tuším objevíte někde tamhle. Nevím si tady. Jo, tam se objevíte. My si ukážeme tam ten secret nahoře. Čili jste hráči, určitě nevíte. Tady je blbost v tom, že tady jsou neviditelné schody, které potřeba rozstřílet a je to celá těžké tam skočit, jo? Jasně, mě se to nepoře... na první pokus asi nedám. Jo, tady prostě skočíte, je to neviditelné, jo? Takže teoreticky to nejde vidět, vás kam skáčete. Když skočíte tamhle, co se asi podaří, tak jste tady. Plno zbraní. Stačí tady prostě nějakým biskmajfem a něco kuchat. A to je tak asi vše pro dnešek. Takže pokud se vám video líbilo, víte co máte dělat. Pro podporu kanálu odběr, like a... nějaký komentář ohledně toho, pokud chcete další videa. Samozřejmě těch mám hodně. Pokud chcete vědět tu další secrety na mapách, které jste nehrali nebo neznáte, je dobře. Tak doporučuji se vrátit na mě, protože na netu není moc map přesně takových. Jak jsem třeba hledal tuhle, tak tady nebylo. Nebo je tam, ale jich málo těch secretů. Tohle jsou všechny secrety, které znám. Takže zatím se mějte a čau u dalšího videa.